Ale to nějak Uděláme ten vymážu. kluziště, potom musíme liště zahrát 2v2. OK. Kluziště. My ještě budeme nějak doděláme červený tým. Když tak uděláme ještě bránky. Jasné. A ještě musíme a najít červenou a modrou barvu. Musím vymyslet, čím se to hrálo. Klidně, ale já nevím, čím by se to hrálo. Jakoby i jakým kuličkem, prostě ne. Můžeme na tom rovnou hrát rak, ale máme nějaký. Nemáme už žádný. No tak nic. A můžeme ho vytěžit z toho tač. No všetko. No ticho. Hrajete jaký hry ještě? Rôzne. Jo. Byl rank? Rank? MG... E. Co bol? Aha. To je trošku vyšší. A to hrám nejmín 5 let a pořád se nemůžu dostat z nižších ranků. No, treba trénovať. Chceš aj iron nějaké? Já mám veľa. Ty máš veľa? Možno si ho nazvažil ty, ale je môj, hej. Dobre. No, môžem ti dať 32 blokov wood dreva. Teda wood dreva. A wood dreva, fúha. Vieš čo, buď ich. Za ten stúk, tak.